Dneska jsme se vypravili na věž Grálu, na dominantní věž zdejší oblasti Těšiny. Jdeme údolím Hájeného potoka po cestě směrem na Paličník. Paličník je po naší pravé straně a po levé straně nejhořejší věž je věž Grálu, pojmenovaná podle artušovských legend. Jsme na místě, kde vidíme z cesty poprvé věž Grálu. Dělí nás od ní ještě Hájený potok a za chvilku budeme stoupat do prudkého svahu k samotné věži. Žovka na Parsifala. Není to lehký. Pro mě ne. Ještě chvíli a budeme tam. Tak stojíme pod náhorní stěnou věže Grálu. Je to společně s Divou Maří nejvyšší volně stojící věž v Jizerských horách. Je ve svahu Těšiny. Je to svah masivu Smrku, nejvyšší hory české části Jizerských hor, která měří 1124 metrů. A připravujeme se na výstup normální cestou. Začíná zde překrokem a pokračuje traverzem doleva až do koutu a pod slaněním se vystupuje nahoru na skálu. Prvovýstup zde udělali 1. srpna 1919 Rudolf Kauška, August Štanián a Rudolf Tám, velice známí jizerskohorští lesci a nejenom jizerskohorští lesci, kteří vlastně se věnovali lezení i v Žitavských a Lužických horách a v okolí a velice se zasloužili o rozvoj horolezeckého sportu. Jsme na vrcholu věže Grálu, jedné z nejvyšších a nejkrásnějších horolezeckých skal Jizerských hor. Nad námi je svah Smrku, nejvyšší hory, a proti nám vidíme Paličník se svojí korunou, vyhlídkovou skálou Paličníka, skálou Palička. Koukáme se hluboko do údolí Hájeného potoka. Buky už začínají zlátnout a máme odsud výhled na celou severní hradbu Jizerských hor. Proti nám je Smědavská hora, polední kameny s frýdlanským cimbuřím, holubník, ptačí kupy, ořešník a v dálce vidíme poledník a odřichovské sedlo. A my tady dneska máme tu zásnou příležitost, že tady sebou máme opravdový jizerskohorský unikát historie a je to původní nejstarší horolezecká vrcholová kniha z věže Grálu. Knížka je významná tím, že ji sem položili prvovýstupci 1. srpna 1919 a byl to sám Rudolf Kauška, August Štanián a Rudolf Tám. Kniha je vlastně zároveň takovou kronikou starého jizerskohorského horolezectví. Jsou zde i jiná jména, například Franz Haupt se svým parťákem Kamilem Novotným, kteří dělali mnoho
pro výstupů v Jizerských horách, například na Frýdlantské Cimbuří. A v polovině 30. let se zde objevují už i česká lezecká jména. Zde vidíme například 20. července 1936 je Miloslav Uzlík, Praha 11, první výstup, dokonce s československou vlajkou. Poslední zápis v knize je z 25. května 1937. Kniha zde tedy vydržela dlouhých 18 let od roku 1919. Během prvních let se tady vystřídalo jenom opravdu několik lezců. Ovšem ve 30. letech už je vidět, že se návštěva Vyšegrádu stála velice oblíbenou a je to i vidět na počtu zápisů. Dnes je zde opravdu krásný den. Jsme rádi, že se nám podařilo tuto knížku sem vzít a naším přáním je jí sem vzít ještě jednou, a to 1. srpna 2019 a oslavit společně s ní její sté narozeniny.